Vítám vás, milí posluchači, ke studiu tématu Zdánlivé vítězství nauky o nespravedlnosti přikryté vírou, která je dnes všeobecně populární jak v křesťanském prostředí všeobecně, tak i na neštěstí v církvi adventistů sedmého dne. Podtitul zní Desmond Ford a Geoffrey Paxton v Loma Lindě. Nenechte se prosím odradit tímto názvem. Jde o otázku spásy člověka, a je tedy v zájmu každého křesťana si udělat jasno v tom, co je biblické evangelium a co není. Musíme si uvědomit, že Satan předkládá své bludy v duchovních věcech velice rafinovaným a přitažlivým způsobem. Často je prezentuje co nejblíže k pravdě, aby nás zmátl a my měli pocit, že se jedná o nejžádanější věc, kterou lze vlastnit. Často ke svým účelům používá velice vzdělané lidi, v našem případě teology, aby skrze ně předložil lidem příjemně vypadající cestu do Božího království. Když se po ní ale člověk vydá, protože těmto vzdělaným lidem slepě věří, dovede ho tato cesta do záhuby. Mysl mnoha tzv. Vzdělaných lidí, u nichž bychom mohli přirozeně předpokládat, že budou vidět věci jasně, je často zaslepena satanovou uhrančivou vychytralostí bludu. Jedním z takových lidí byl v minulosti velmi oblíbený teolog církve adventistů sedmého dne Desmond Ford, který v 70. letech minulého století způsobil v naší církvi největší teologickou krizi 20. století. Přestože byly jeho teze věrnými adventistickými učenci vyvráceny a přestože byl z církve později vyloučen, ovlivnily jeho myšlenky týkající se spásy člověka, svatyně, chápání Daniele 8.14 a jiných témat myšlení mnoha dalších generací teologů a kazatelů až dodnes. S jeho učením se můžeme setkat ve většině sborů církve adventistů sedmého dne, aniž by si lidé uvědomovali, že to, co někdy říkají, jsou jeho myšlenky. Je tedy pro nás nutné zajímat se o naši minulost a teologii, skrze kterou se Desmond Ford snažil změnit adventistickou identitu. Ellen White nás varuje. V knize Svědectví pro kazatele a pracovníky evangelia na straně 54 je psáno: Bůh není původcem zmatku, ale pokoje. Satan je však bdělý, nespící nepřítel, který neustále působí na lidskou mysl a hledá půdu, do níž by mohl zasít svůj koukol. Najde-li někoho, koho může vtlačit do svých služeb, podsouvá mu myšlenky a falešné teorie a horlivě ho přiměje k prosazování bludu. Pravda nejen obrací, ale působí i očistu svého příjemce. Ježíš nás varoval, abychom se měli na pozoru před falešnými učiteli. Od počátku našeho působení se čas od času objevovali lidé, kteří obhajovali nové a překvapivé teorie. Kdyby však ti, kdo tvrdí, že věří pravdě, šli za těmi, kdo mají zkušenost, kdyby se v učenlivém a pokorném duchu obrátili k Božímu slovu a zkoumali své teorie ve světle pravdy a s pomocí bratří, kteří pilně studovali Bibli a zároveň by vznášeli prosby k Bohu a ptali se, je to cesta Páně, nebo je to falešná stezka, po níž mě chce vést Satan? Přijali by světlo a unikli by ze sítě lovce. Tolik Ellen White. Přednášku, kterou vám budu číst, jsem nenapsal já, ale adventistický teolog dr. David Duffy v roce 1978, který znal Desmonda Forda osobně a byl očitým svědkem vrcholící teologické krize v našem hnutí v té době. Pro mě se jedná o nejlepší popis a shrnutí věroučných souvislostí, které se mi dostalo do rukou. Proto se o to chci s vámi podělit. A teď už k přednášce. Byla to příznivá příležitost. Sobotního odpoledne 22. dubna 1978
se v univerzitním sboru v Loma Lindě chystal vystoupit Geoffrey Paxton, anglikánský duchovní a autor knihy Otřesy adventismu, spolu s některými hlavními aktéry dramatu, které líčil ve své knize. Davy posluchačů bylo potřeba umístit jinde, protože všechna místa v sále byla obsazena již dlouho před začátkem setkání. Toto setkání mělo po celou dobu 3,5 hodin poutat zájem a pozornost napjatých posluchačů. Šlo o vyvrcholení nabitého týdne pobožnosti. Moje poznámka k tomu je, to je něco jako náš biblický týden. Pro univerzitu, který vedl doktor Desmond Ford, protagonista jedné ze 2 v uvozovkách plnohodnotných odlišných teologií, které podle Paxtona nyní soupeří o oddanost členů církve v době nebývalé polarizace. Mnoho posluchačů z jeho upřímného, brilantního a vítězného podání některých podstatných prvků evangelia našeho Pána Ježíše Krista nepochybně obdrželo duchovní požehnání. Obzvláště v této době, kdy jsou mnohé prvky evangelia, pokud vůbec nějaké, zřídka kdy jasně slyšet. Můžeme děkovat Bohu za všechny, kteří toto požehnání během týdne pobožnosti vnímali. Vzhledem k současnému stavu teologického kvasu v církvi a ústřednosti sporných otázek by bylo prakticky nemožné, aby se doktor Ford ve svých projevech vyhnul silnému polemickému podtónu, i kdyby se o to snažil. Všichni se mohou radovat z toho, že polemiky již zmíněnému požehnání nezabránily. Na otevřeném setkání ve čtvrtek odpoledne, které se konalo speciálně pro kazatele sdružení, byl jedním z hlavních bodů předložených doktorem Fordem ten, že mezi následujícími 4 prvky existuje zlověstné propojení. A sice mezi, za prvé, fanatismem v prvních letech existence adventismu, kdy podle něho lidé chodili a štěkali jako psi, za druhé, herezí svatého těla v Indiáně, kdy, jak nám bylo připomenuto, měli lidé pocit, že jsou tak svatí, že na společných shromážděních nepotřebují nosit žádné oblečení. Za třetí Kellogovou krizí a za čtvrté konečným odpadnutím omega. Jasně naznačil, že u posledního z nich, u konečného odpadnutí omega, které předpověděla Ellen Whiteová, velmi pravděpodobně půjde o smrtelný omyl perfekcionismu. Zastánci takzvané druhé strany v tomto sporu byli představováni jako ti, kteří učí, že před koncem času se svatí stanou tak dokonalými, že se stanou jakoby malými Kristy a že se oni sami stanou evangeliem. Dále bylo poznamenáno, že ti, kdo chtějí krále skutečně ctít, nechodí kolem a nesnaží se chovat jako králové, ale jako pokorní služebníci. To jsou vážná obvinění. Zazněla v atmosféře, která byla podle soudu některých pozorovatelů zbytečně napjatá, protože se v ní používaly chabě zastřené posměšky a zkreslování. Toto setkání pomohlo připravit půdu pro Paxtonovo vystoupení v sobotu odpoledne, stejně jako jej připravilo pro právě skončený týden pobožnosti. S tímto pozadím není divu, že se nyní do sálu hrnuli davy lidí, aby viděli a slyšeli samotného doktora Paxtona. Po jeho boku stála skupina, v níž byli 2 ze 3 mužů, kteří se podle Paxtonova názoru do značné míry zasloužili o nedávné 2 nejpříznivější inovace v adventistické teologii, Edward Heppenstall a Desmond Ford. Při hodnocení předchozího desetiletí Paxton napsal: Je zřejmé, že ačkoliv v 60. letech adventisté formulovali reformační evangelium s určitými povzbudivými aspekty,
Skutečné teologické přínosy tohoto desetiletí spočívají v potvrzení prvotního hříchu a odmítnutí dosažení dokonalosti v tomto životě. Tento významný pokrok se objevuje v teologii mužů, jako jsou Edward Heppenstall, Desmond Ford a Hans K. La Rondelle. Shromáždění bylo zahájeno a plynule pokračovalo v duchu bratrské lásky pod vedením stále laskavého moderátora Louise Wendena, pastora univerzitního sboru. Paxton s velkou vážností a výmluvností hovořil o příležitosti a výzvě, před níž adventisté stojí, aby naplnili svůj ohromný nárok, že jsou Bohem povoláni pokračovat v díle započatém reformátory 16. století. Podělil se o své zjevné znepokojení nad množstvím verzí evangelia, se kterým se v církvi adventistů 7. dne setkal. Zopakoval již dříve vyslovenou výzvu. Mohli by se opravdoví adventisté postavit a dát o sobě vědět? Zjevně doufal, že se ukáže, že takzvaní opravdoví adventisté jsou ti, kteří se drží toho, co on považuje za správné chápání vztahu mezi ospravedlněním a posvěcením a kteří souhlasí s potvrzením nauky o prvotním hříchu a odmítnutím dosažení dokonalosti v tomto životě. Takové veřejné fórum není příznivým divadlem pro vážné pokusy o řešení teologických otázek. Nepochybně se příliš neočekávalo, že dojde k významnému posunu v řešení. Pravděpodobně zdaleka největší celkový výsledek, který se dal od takového setkání očekávat, se nacházel v oblasti vztahů s veřejností ve výše zmíněné soutěži o oddanost členů církve. V této oblasti byl triumf jediné silně zastoupené, ba takřka bezvýhradně zastoupené strany Ford, Brimsmead a Paxton, pravděpodobně velký. Troufám si tvrdit, že ani jeden z 20 posluchačů se předtím neobtěžoval ponořit do problematiky natolik hluboko, aby dospěl k osobnímu poznání nutnému ke zvážení oprávněnosti jedné strany sporu, která se tam téměř bezvýhradně prezentovala. Troufám si tvrdit, že mnozí nebyli schopni pochopit nuance použitého teologického jazyka a že mnozí další měli sklon domnívat se, že jde pouze o technické nebo semantické otázky nebo o otázky nepodstatné a malicherné. V každém případě ne natolik důležité, aby to církev zaplétalo do rozporů vedoucích k rozdělení. Někteří z přítomných nepochybně vycítili, že se zřejmě jedná o zásadní otázky, ale nebyli schopni jasně vnímat, o co se jedná. Nepochybně tam byli také zástupci té velké skupiny moderních kultivovaných lidí, kteří mají sklon dívat se s nechápavou tolerancí na staromódnost lidí, kteří se zabývají drobnými detaily a fajnovostmi věrouky, a to v dnešní době. Dopad setkání. Jaké obecné dojmy si toto velké a různorodé univerzitní shromáždění ze setkání nejspíše odneslo? Zdá se, že lze usoudit, že velká většina přítomných byla v průběhu 3,5 hodin ubezpečena v několika následujících bodech. Za prvé, Paxton sám nejspíše působil na většinu přítomných, stejně jako na mě, jako upřímný a horlivý křesťan, který se věnuje šíření evangelia tak, jak mu rozumí. Ukázal, že se dobře orientuje v adventistické terminologii a myšlenkových schématech a používal známé výrazy jako pravdivé poselství třetího anděla. Dokonce mluvil tak, jako by v období začínajícím rokem 1844 dokázal najít eschatologický význam. Upřímně chválil zdravotnickou práci adventistů 7. dne
a některé další charakteristické rysy adventismu. Působil dojmem, že pokud se adventisté 7. dne dají dohromady, v což doufá, k církvi by se připojil. Pochvalně se vyjadřoval o Ellen Whiteové a několikrát ji vhodně citoval. Po celou dobu dlouhého setkání se choval jako křesťanský gentleman, muž přistupující k věci s pokorou a velkou vážností. Až na několik výjimek odpovídal na četné otázky jasně a přímočaře. Celkově byl působivým mluvčím a dokázal prodat své postoje, které se zjevnou upřímností zastává. Za druhé se zdá být pravděpodobné, že mnoho lidí odcházelo ze setkání s ujištěním, že nová teologie, kterou Ford a další lidé prosazují od 50. a 60. let, je v zásadě zdravá a že její představitelé úspěšně přizpůsobují věčné evangelium náročným potřebám současnosti, aniž by jakkoliv zásadně ohrozili víru svých otců. Takový dojem si bez pochyby odnesli mnozí. Několik poměrně silných prohlášení o důležitosti posvěcení a o moci evangelia překonat v životě úmyslný hřích mělo tendenci rozptýlit obavy, že by si nové učení mohlo protiřečit, pokud je ovšem správně pochopeno. Třetím výsledkem setkání mohlo být seznámení většího počtu lidí s dopadem, který má Brimsmeadova publikace Přítomná pravda na evangelikální svět. Někteří možná byli překvapeni, když se dozvěděli o velikosti jejího vlivu a o Paxtonově zprávě o jejím příznivém přijetí na téměř všech seminářích, které v Severní Americe navštívil. Paxton, jak je dobře známo, byl při vydávání publikace Přítomná pravda s Brimsmeadem úzce spojen. Asi málo kdo si všiml, že jeden z redaktorů tohoto periodika patřil mezi mladé muže, kteří dohlíželi na nezbytně nutnou práci při třídění a prověřování mnoha písemných dotazů adresovaných Paxtonovi. Je zcela nad rámec tohoto článku rozebírat jednotlivé body, kterými se členové grémia v různých diskuzích nebo v odpovědích na četné dotazy z publika zabývali. Jeden z účastníků diskuze položil otázku, zda Paxton nevěnoval příliš exkluzivní pozornost jedinému aspektu reformační teologie, tedy ospravedlnění, a nezanedbal tak jiné důležité aspekty. Domníval se, že nikoliv, protože rozsah jeho práce byl nutně omezen. Zajímavým výsledkem této diskuze bylo odhalení, že se obecně uznává, že sami reformátoři někdy používali termín ospravedlnění v širším slova smyslu, než znamenajícím výhradně prohlásit za spravedlivého, ale také učinit spravedlivým. Například to byl Karl Barth ve své knize Církevní dogmatika. Tato skutečnost byla v příkrém rozporu s dojmem, který dříve opakovaně vyvolal jeden z dalších účastníků diskuze, totiž Ford. V průběhu setkání Paxton svým posluchačům občas správně připomněl, že ospravedlnění a spasení nejsou synonymní pojmy, že spasení zahrnuje také obnovu a posvěcení a oslavení. Význam Paxtonovy dramatické promluvy o dvou věřících, farizeovi a celníkovi, pro současnou polemiku nemusel být všem zřejmý. Ačkoliv, aby upoutal naši pozornost, ukázal, jak přirozené je pro nás všechny farizeje, to je teď můj dodatek, protože adventisté, že jsou v očích evangelikálů zákonníci. Pokračuju dál. Stotožnit se s celníkem v podobenství. Skutečná pointa příběhu, jaký vyprávěl Paxton, však měla zcela jiný smysl. Poukázáním na to, že farizeus svůj sebechvalný výčet svých zbožných úspěchů
předznamenal slovy děkuji ti, Paxton v podstatě říkal, že ti, kdo usilují o dokonalost charakteru a přitom protestují, že jejich snaha není spravedlností ze skutků, protože se uskutečňuje pouze díky Kristu, přebývajícím v člověku, to jsou ti skuteční farizeové, protože děkují Bohu, že se vše děje jeho mocí, která v nich působí. Paxton a jemu podobní jsou tedy vylíčeni jako skuteční celníci. Pokorně vidí, že jsou hříšnici. V důsledku toho trvají na tom, že kvůli prvotnímu hříchu budou nutně v určité míře hřešit dál, samozřejmě nikoliv úmyslně, až do dne oslavení, vždy přikryti přičtenou spravedlností Krista, který svým dokonalým životem a smrtí, jak věří, dokonale zachovával zákon za ně. Samozřejmě, že budou vždycky hřích nenávidět a budou ho chtít překonat. Nikdy toho však nebudou schopni úplně, dokud smrtelnost neoblékne nesmrtelnost. Taková je jejich víra a taková je povaha jejich evangelia, jejich chápání toho, co tvoří dobrou zprávu. Je to však spravedlivé hodnocení jejich skutečného postoje? Neskreslil jsem je snad, když jsem v podtitulu naznačil, co tito zbožní bratři učí, že neustálé konání v určitém stupni toho, co je známo jako nespravedlnost, bude muset být překryto dokonalou spravedlností Ježíše Krista, dokonalým životem, který žil na zemi, až do odstranění prvotního hříchu v okamžiku oslavení? Až do minulého týdne jsem si sám nebyl zcela jistý, zda jsem si jejich postoj špatně nevyložil a možná neskreslil. Ale kázání doktora Forda o dokonalosti v onen páteční večer mě zbavilo jakýchkoliv přetrvávajících pochybností o tom, jaký postoj doopravdy zastává. Bez ohledu na opakování pečlivě kvalifikovaných tvrzení, která by se dala snadno vyložit tak, že ukazují jiným směrem, jako například, že je možné a nutné, aby byl věřící očištěn od všeho nespravedlivého jednání a smýšlení v tomto životě, mi doktor Ford dal jednoznačně najevo, že nevěří, že veškeré hříchy lze překonat v tomto životě, ať už v člověku Duch Svatý přebývá či nikoliv. Obávám se, že tento bod mnozí dostatečně nepochopili. Je základem pro pochopení předsunutého teologického sporu. Snad více než cokoliv jiného vysvětluje přetrvávající, ale dosud poměrně tlumenou opozici vůči nové teologii, v úvozovkách, která je přítomna v našich řadách a mezi některými našimi vrcholnými představiteli. 2 druhy hříchů. Základem Fordova chápání tématu dokonalosti charakteru je jeho přesvědčení, že písmo rozlišuje mezi 2 druhy hříchů. Jeden druh označuje následujícími přídavnými jmény: úmyslný, záměrný, pěstovaný nebo opovážlivý či troufalý. Další výrazy, které obecně označují tuto kategorii hříchů, jsou praktikování známého hříchu nebo pokračování ve známém hříchu nebo úmyslné odvrácení se od Boha a tak dále. Od této kategorie hříchů může být a měl by být křesťan zcela a dokonale osvobozen posvěcující Boží milostí. Úplné vítězství nad touto kategorií opovážlivých či troufalých hříchů musí být podle názoru autorů dosaženo v tomto životě. Druhá kategorie hříchů, někdy označovaná jako ukvapené, impulzivní hřešení, je zase něco jiného. Jako příklad lze uvést hněvivá slova nebo náhlé výbuchy vzteku, které by do této kategorie pravděpodobně spadaly.
pramení z naší hříšné přirozenosti. Ačkoliv jsou nechtěné a bojujeme proti nim a nikdy se nedějí úmyslně, přesto jsou hříšné a člověk sám ví, že jsou hříšné. V průběhu posvěcování získá křesťan nad těmito projevy své hříšné přirozenosti stále větší kontrolu. Jeho zaměřením či cílem bude odstranit je, nakolik je to lidsky možné. Podle nové teologie, to je nové pro adventisty 7. dne, však tohoto cíle v tomto životě nikdy nedosáhne. V důsledku toho bude potřebovat neustálé odpuštění této kategorie hříchů až do okamžiku oslavení. Doufejme, že jeho přestupky budou méně časté. Zastánci této teologie skutečně tvrdí, že křesťan se bude celkově ubírat správným směrem. S oblibou citují výrok Ellen Whiteové, z něhož vyplývá, že tento celkový životní směr je to jediné, na co Bůh skutečně hledí. O to, co všechno by mělo být zahrnuto do této druhé kategorie, však nejde. Doktor Ford mi naznačil, že chamtivost je jedním z vnitřních hříchů, které nelze v tomto životě zcela překonat. Veřejně prohlásil, že hýčkaný hřích pýchy může být v božích očích závažnější než cizoložství. To je nepochybně pravda, neboť to byla právě pýcha, která Lucifera vyloučila z nebe. Ale toto srovnání, a jsem si jist, že by s ním doktor Ford souhlasil, má spíše zdůraznit závažnost pýchy, než naznačit relativní nezávažnost cizoložství. Podstatné je, že podle nové teologie existují dvě kategorie hříchů, z nichž jedné se křesťan může a musí zcela zbavit a druhé se v tomto životě nikdy zcela nezbaví. Nemluvíme zde o pokušení ke hříchu a s ním spojeném boji, ale o páchání hříchu. Tyto dva pojmy nejsou v žádném případě totožné. Je třeba je pečlivě rozlišovat, a to nejen v teorii, ale především v životě. S tím prvním se budeme setkávat po celý náš pozemský život. Myslí tím tedy s pokušením, že? Zastánci nové teologie tvrdí, že jejich klasifikace je biblická, nebo snad neexistuje zmínka o hříchu ke smrti a hříchu, který k smrti není? A nevolá snad David v Žalmu 19:14: Chraň svého služebníka před troufalými hříchy, aby mě neopanovali. Ze skutečnosti, že Bible rozlišuje, že existují troufalé hříchy a dokonce, že existuje neodpustitelný hřích, což v pojetí těchto zastánců znamená v podstatě totéž, nutně nevyplývá, že všechny ostatní hříchy, to je všechny hříchy, které nejsou troufalé, jsou takové povahy, že nemohou být Boží milostí v tomto životě zcela překonány. Takové uvažování by bylo bláhové. Bezhříšný život v hříšném těle. Dalším způsobem, kterým se zastánci nové teologie pokoušejí podpořit svůj postoj proti dokonalosti, je snaha spojit toto téma se správným hebrejským a tedy i adventistickým pojetím jednoty člověka v protikladu k psychosomatickému dualismu řeckého myšlení. Skutečný smysl tohoto pokusu není na první pohled zřejmý. V podstatě se naznačuje, že protože člověk je jednotný organismus, nelze očekávat, že by se v nedokonalém těle mohl vyvinout dokonalý charakter. To by prý znamenalo upadnout do pasti takzvaného antropologického dualismu. Co to je? To teď vysvětlíme. Je to koncepce, která rozlišuje a uznává existenci dvou základních složek lidské bytosti, těla a duše nebo ducha.
John Wesley se s touto údajně moderní a sofistikovanou námitkou účinně vypořádal již před více než 200 lety, stejně jako s několika dalšími námitkami, které se dnes šíří. Jedním z nejtěžších okamžiků 3,5hodinového setkání v sobotu odpoledne bylo, když Paxton přímo prosil Heppenstalla, aby se nesnažil propojovat dokonalou věc, což je evangelium o tom, co náš Pán vykonal pro nás a že zemřel za nás, a to bez našeho přičinění, tedy mimo nás, s nutně nedokonalým působením Ducha Svatého uvnitř věřícího. To je jen jiný způsob, jak říci to, co již bylo uvedeno výše. Neočekávejte dokonalé dílo uvnitř nedokonalého těla s nedokonalou přirozeností. Paxton se v intenzivní interakci s Heppenstallem, což byl adventistický teolog, v tomto bodě potýkal s tím, co ve své knize nazývá prolomení syntézy. To je něco, co se podle něj Fordovi podařilo v 70. letech, ale ještě ne Heppenstallovi a Larondelovi. To je taky adventistický teolog. Přinejmenším v době psaní článku se domníval, že ještě nemají jasno v tom, zda syntézu jasně prolomili. Je důležité pochopit, co zde Paxton myslí syntézou a jejím prolomením, neboť tento pojem je klíčový pro pochopení jeho výzvy. Povstanou prosím všichni opravdoví adventisté? Paxton považuje adventistickou teologii před 50. lety 20. století za kombinaci různých protestantských a římskokatolických prvků, které spojily do jednotného celku. Přirozeně si přeje, aby tato syntéza byla prolomena. Mluví o ní také jako o syntéze ospravedlnění a posvěcení. Co to vlastně znamená, je jasnější při pečlivém čtení dlouhé poznámky 44 na straně 136 jeho knihy, kde se objevuje právě to, co mu vadí na Larondelově stanovisku, jak je uvedeno v jeho prohlášení adventistů 7. dne o spravedlnosti z víry. Paxton píše: Larondel zde říká, že ospravedlnění je více než soudní úkon Krista jako nebeského prostředníka. Znamená posvěcující udělení Ducha Svatého božské lásky do srdce ospravedlněného věřícího. A tam je citát Římanům 5, verše 1-5 a Římanům 8, verše 14 až 16. Nebo jinak řečeno, přebývání Krista v srdci věřícího, jak je o tom psáno v Galackým 2:20 a Efeským 3, 14 až 19. Rovněž lze říci, že ospravedlnění osvobozuje člověka činícího pokání od viny za hřích a zároveň ho vysvobozuje z otroctví hříchu a jeho znesvěcující moci. Konec citátu. To, co jsme teď četli, je samozřejmě názor, nebo byl názor adventistického teologa Larondela v té době. A s ním samozřejmě nemohl Paxton souhlasit, protože evangelikální chápání těchto souvislostí je úplně jiné. Pokračuji dál ve čtení. Je třeba poznamenat, že Paxton vznáší námitky proti oběma těmto Larondelovým výrokům, to je proti druhé polovině každého z nich. Chce, aby se spravedlnost ve výrazu spravedlnost z víry vztahovala pouze na dokonalou spravedlnost Kristovu, to je na Kristovo konání a umírání za nás a mimo nás, a nikoliv také na jeho působení uvnitř člověka, projevujícího víru. Skutečný problém v celém tomto zájmu o syntézu se soustřeďuje na otázku dokonalosti charakteru a na roli,
kterou při spasení odpovídajícím způsobem sehrává nebo nesehrává. Jinak by se celá záležitost mohla jevit jako pouhý problém semantiky, tedy studia významu slov a vět v daném jazyce a definic. Boj proti perfekcionismu byl však ústředním bodem celého dramatu odvíjejícího se od 50. let minulého století, jak bylo před čtenáře přehledně předloženo v Paxtonově knize Otřesy adventismu. Svědčí o tom následující odstavec týkající se Brinsmeada před jeho přechodem na stranu antiperfekcionistů. Tato syntéza spravedlnosti z víry a posvěcení byla slabým místem teologického útoku Heppenstalla, Forda a Larondela proti Brinsmeadovi v 60. letech. Ačkoliv tito teologové zaujali proti Brinsmeadovu učení silnou antiperfekcionistickou pozici, tento jejich důraz znehodnotila skutečnost, že ve svém chápání spravedlnosti z víry nadále propojovali ospravedlnění a posvěcení. Zvláště když uvážíme, že Brinsmead se mohl na podporu svého perfekcionistického postoje odvolávat na adventistickou tradici. Dokud viděl, že evangelium ve své podstatě zahrnuje posvěcení věřícího a že tento důraz odrážejí adventistické dějiny, nebylo možné jím z jeho přesvědčení o dokonalosti v tomto životě pohnout. Samozřejmě, že to tak bylo, protože jak Paxton správně postřehl, toto bylo vždy standardním adventistickým učením, než se objevila nová teologie. Nyní lze jednoduše vidět, jak se téměř všechny ostatní sporné body učení v současném rozporu soustřeďují kolem otázky dokonalosti a úzce s ní souvisejí. Vezměme si například učení o prvotním hříchu, jehož silné potvrzení považuje Paxton za jeden ze dvou skutečných teologických výdobytků 60. let. Tím druhým je odmítnutí dokonalosti v tomto životě. Je to právě domnělá přítomnost prvotního hříchu, která racionalizuje a činí nedokonalost svatých v tomto životě věrohodnou. Ve skutečnosti je dokonce považována za zodpovědnou za ní. Nebo si jako další příklad vezměme tolik diskutovanou otázku přirozenosti Krista, zda při svém vtělení přijal přirozenost Adama před pádem do hříchu, nebo jeho přirozenost poté, co byla pádem do hříchu oslabena. Jak správně upozorňují Gillian a Desmond Fordovi, Gillian byla manželka Desmonda Forda, ve svém dokumentu nazvaném Soteriologické důsledky Kristovy lidské přirozenosti. Soteriologie je nauka o spasení. Odpověď na tuto otázku je zásadní pro pochopení jak tématu dokonalosti, tak i tématu spravedlnosti z víry. Jestliže narození se s nákazou břemenem prvotního hříchu znamená, že určitá míra hřešení je nevyhnutelná, pak se Kristus musel narodit s jiným druhem lidské přirozenosti, než mají ostatní lidé, neboť nikdy nezhřešil. Kromě toho, máme-li stejný přístup ke stejným prostředkům, které Kristus používal při překonávání pokušení ve svém každodenním životě, a navíc máme-li stejnou lidskou přirozenost, jakou měl on, co tedy brání tomu, aby byli svatí nakonec zdokonaleni natolik, že budou odrážet Ježíšův obraz dokonale. Je tedy vidět, že jak otázka prvotního hříchu, tak otázka Kristovy přirozenosti se přímo dotýkají tématu dokonalosti charakteru a že z jejich úzkého vztahu k němu vyplývá velká část jejich důležitosti. Dozvídáme se, že falešné názory na toto téma budou pravděpodobně představovat odpadnutí omega. Zdá se tedy, že jde o téma nemalé důležitosti. Nový nadpis Plody nového učení.
Již jsme se zabývali jedním z biblických argumentů zastánců nové teologie, totiž, že existují dvě kategorie hříchů. Zmínili jsme se také o jednom z jejich filozofických argumentů, a to o jednotě člověka oproti řeckému dualismu. Zbývá zvážit některé z argumentů vyplývajících z jejich zkušeností. Zastánci pro adventisty sedmého dne nové teologie, tím se myslí teologie Desmonda Forda a Paxtona a jiných, se přinejmenším ze dvou důvodů vymezují proti učení, že člověk může být a bude zcela osvobozen od trvalého páchání obou kategorií hříchů ještě zde za života na tomto světě. Za prvé, obávají se, že takové učení je výzvou ke spravedlnosti ze skutků a že nevyhnutelně povede přinejmenším k rafinované formě zákonnictví. Domnívají se, že to nevyhnutelně povede k tomu, že se zraky lidí nebudou upírat na Ježíše, ale budou se upírat na sebe a že se budou částečně spoléhat na to, co duch působí v srdci, místo aby zcela důvěřovali dokonanému Kristovu dílu. Za druhé, obávají se, že víra v dokonalost charakteru povede k pýše. Obávají se, že by lidé mohli podlehnout pokušení myslet si nebo říkat: jsem svatý, jsem bez hříchu. Obě tyto obavy jsou oprávněné. Tato nebezpečí existují a je třeba si je uvědomit. Neměli bychom jim však dovolit, aby lidé odradili od přijetí a zachovávání toho, co je biblickou pravdou. Pravda je často nebezpečná, ale to, že je nebezpečná, není dobrým důvodem, proč se jí nedržet. Člověk si musí nebezpečí uvědomit a pak usilovat o to se jim vyhnout. Avšak také metody používané k ochraně před nebezpečími je třeba zkoumat, protože některé z nich jsou stejně nebezpečné nebo horší než nebezpečí, kterým se snaží zabránit. Podívejme se na jednu takovou metodu, kterou zastánci nové teologie běžně používají, aby se vyhnuli konkrétním nebezpečím, o nich jsme hovořili. Tato metoda je jednoduše následující. Boží zákon je vyzdvihován do nejvyšších nebes, zdánlivě v zájmu prosazení velmi vážného pohledu na hřích. Pak neexistuje žádné pokušení ani ke spravedlnosti ze skutků, ani k pýše, protože je naprosto zřejmé, že žádná lidská bytost nemůže v tomto životě takového standardu dosáhnout. Výrazem vyvýšení do nejvyšších nebes mám na mysli například trvání na tom, že všechny chyby jsou hříchy, nebo že všechny nedostatky jsou hříchy, že cokoliv, co nedosahuje naprosto dokonalé rozvinuté víry a lásky, je hřích a tak dále. Tento manévr přehlíží přinejmenším dvě okolnosti. Za prvé, že existuje růst a rozvoj v dokonalosti, a to jak pro svaté na zemi, tak pro svaté a anděly v nebi. Bůh sám je jedinou bytostí, která vlastní absolutní dokonalost ve smyslu nevylepšitelnosti v poznání a v lásce. Ačkoliv jedině Bůh je absolutně dokonalý, nebylo by správné tvrdit, že vlastní pouze absolutní bezhříšnost. Tyto dva pojmy nejsou v žádném případě rovnocenné. Druhou a úzce související záležitostí, která je ve výše uvedeném manévru přeceňování zákona přehlížena, je úvaha, která přiměla Johna Wesleyho rozlišovat, domnívám se, že zcela správně a nutně, mezi hříchy, které se tak právem nazývají, a hříchy, které se tak nazývají neprávem. Ty druhé raději nazýval chybami, jako jsou chyby v úsudku založené na neúplných znalostech, gramatické chyby a tak dále. S tím ale noví teologové nesouhlasí. Vyčítají Wesleymu a všem ostatním, kteří v tomto bodě věří stejně jako on, že mají příliš nedostatečný pohled na hřích, nebo že ve své armatologii, tedy nauce o hříchu,
podlehly osudovému antropologickému dualismu. Jejich usilovná námitka proti dualismu v tomto konkrétním bodě je velmi zajímavá vzhledem k tomu, že trvají na výše diskutovaném rozlišení mezi kategorií zcela překonatelných hříchů a kategorií hříchů, které v tomto životě nikdy nelze zcela překonat. Tento selektivní odpor k dichotomii, což je kontrast mezi dvěma věcmi, v jednom bodě a nikoli v druhém, se však nejeví jako něco zvláštního až do momentu, kdy si všimneme, že prostředek vyzdvihování zákona jako ochrany před nebezpečím zákonnictví a pýchy bude fungovat pouze tehdy, pokud bude Wesleyho rozlišení považováno za neplatné a bude odmítnuto. Jen díky tomu, že je měřítko nastaveno nekonečně vysoko a tudíž smrtelným člověkem zjevně nedosažitelné, může být člověk uchráněn před myšlenkou, že by ho mohl ve skutečnosti dosáhnout, ať už pelagiánskými či polopelagiánskými prostředky, nebo dokonce pomocí Ducha Svatého přebývajícího v člověku. Poznámka překladatele, což jsem já. Vysvětlíme si teď, o čem je tady řeč. Pelagius věřil, že lidé se rodí s morálně neutrální přirozeností, která není ovlivněna Adamovým hříchem, a tedy nemají dědičný hřích. Podle něj má každý člověk plnou schopnost volit mezi dobrem a zlem bez boží milosti a hřích je výsledkem svobodné volby jedince, nikoli vrozené lidské slabosti nebo dědičného stavu. Pelagius zdůrazňoval důležitost osobní odpovědnosti a lidské schopnosti dosáhnout mravní dokonalosti vlastními silami. Zdá se, že strategie je následující. Stačí zákon vyzvednout do nekonečné výše a člověk si uvědomí, že ho nikdy nemůže dokonale dodržovat, a to ani s boží pomocí. A tím jsme se, milí posluchači, dostali k polovině této studie. Příště budeme pokračovat dál a začneme úvahou, co je evangelium. Pevně věřím, že když budeme uvažovat o obsahu této přednášky, ujasní se nám, co se v současné době v církvi adventistů 7. dne děje, pokud se týká chápání evangelia a vítězství nebo nevítězství nad hříchy. A s tím se s vámi loučím. Amen.